Tak, dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na dnešním webináři, který zde v Idea Statika pro vás pořádáme. Dnešní webinář je na téma betonových konstrukcí a konkrétně následující necelou hodinku se budeme věnovat aplikaci Detail, ve které vám budeme ukazovat užitečné tipy a triky, tak abyste tuto naší aplikaci pro betonové konstrukce mohli používat co nejefektivněji, nejlépe, tak jak umíte. Moje jméno je Martin Pernica, v Idea Statika působím na pozici konzultant a se mnou je zde ještě Pavel Kaláb, můj kolega, produktový inženýr. Pavel, já tě zdravím, slyšíme se. Dobrý den, děkuji za představení, zdravím všechny. Tak, myslím, že spojení navázáno, takže to můžu potvrdit. Pro ty z vás, kteří naše webináře navštěvujete, tak spíš jen pro připomenutí, vlastně během celé následující necelé hodiny, tak nám můžete zadávat své otázky, pokud vás něco bude zajímat, přes platformu GoToWebinar. My na ty nejzajímavější otázky odpovíme na konci webináře, no a na ty, na které se nedostane, tak potom jednu po jedné odpovíme přímo otázajícímu přes e-mail, pokud nám ho zanechá. Tak, čemu se budeme věnovat, jak jsem teda předeslal, bude to dnes o aplikaci Detail a různé funkcionality, různé ty tipy a triky si ukážeme na konkrétních případech nějaké konstrukce, takže začneme modelem základového pasu, kde vám Pavel ukáže, jak pracovat v uživatelském prostředí, v aktuálním uživatelském prostředí, které je zmodernizované, myslím, to rok, necelý rok, co máme nové uživatelské prostředí. A samozřejmě na tomto příkladu základového pasu vám ukáže tipy pro modelování, které vám vaši práci usnadní. Druhá část, nebo další část tohoto webináře se bude týkat tématu, jak správně model v aplikaci DTA zatěžovat, co si budeme říkat, výsledky vždy dostanete tak přesné, jak přesné dáte vstupy, takže aby vám model počítal správně, aby vám aplikace počítala správně, je potřeba ji mít správně zatíženou. Takže tomu se dnes také budeme věnovat. A co si budeme říkat, je, jako tato aplikace počítá pomocí metody konečných prvků. Téměř každý z nás nějakou aplikaci, třeba i jinou na metodu konečných prvků, používá. A může se nám stávat, že nám jednoduše ta analýza prostě nedojde do zdárného konce. Může se to stát i v našich aplikacích. Může to být způsobeno různými důvody a my vám ukážeme způsoby, jak se těmto problémům s analýzou, která nediverguje, jak se s nimi vypořádat. No a v závěru dnešního webináře vám dáme trochu nadhlédnout pod pokličku, co se čeká, co se u nás čeká na konci roku, na začátku zimy a představíme vám aplikaci Detail, která umí řešit problémy oblasti betonových diskontinuit v 3D prostoru. Takže, než předám Pavlovi slovo, tak jsem si teď pro vás připravil takovou otázku, na kterou bych rád, kdybyste nám odpověděli. A otázka se zní, na jaké úlohy aplikaci Detail používáte? Možnost A, buď to posouzení monolitických konstrukcí, jako jsou stěny, stěnové nosníky, převázky a tak dále. Druhá možnost je, že aplikaci Detail používáte na posouzení detailů prefabrikovaných konstrukcí, ozuby, krátké konzoly a tak dále. Třetí možností je, že se zabýváte jak monolity, tak prefou. No a poslední čtvrtá možnost je, že aplikaci Detail vlastně nepoužíváte. Takže já to teď tady spustím a prosím o vaše odpovědi. Už nám to tady skáče. Jo, to tady skáče vaše odpovědi. Zatím odpovědi jsou takové, jaké bychom asi čekali. A protože už více než tři čtvrtiny z vás si rozmysleli,
to, co nám řeknou, to, co nám odpoví, tak za chvíli si řekneme, jak tento pól, jak dopadl. Takže posledních pár vteřin ještě vám nechám, takže děkuji vám pěkně všem, kteří odpověděli a pojďme se napojit na výsledky. Takže nejvíce z vás používá aplikaci DTL, používá na, a sice na monolitické konstrukce. Pouze 2% z vás na čistě na prefu, ale co nás trošku těší, tak je, že 17% jak na monolity i prefu. Takže se zabýváte vlastně oběmi těmito částmi navrhování betonových konstrukcí. A vidím, že 40%, necelá polovina z vás, tak jsem dnes přišla asi ze zajímavosti, co to vlastně aplikace DTL je, jak jde používat, protože aplikaci zatím nepoužívají. Takže ještě jednou děkuji za vaše odpovědi. A já teď tedy předám slovo Pavlovi. Takže ještě jednou dobrý den. Poprosím Martina jenom o kontrolu, jestli mě slyší a jestli vidí prezentaci. Slyším a vidím. Tak, vynikající. Takže pojďme se dát do práce. Já musím dnešní webinář chtě nechtě začít krátkým shrnutím, co to vlastně IDEA Statica DTL je a jaký jsou ty úplně základní předpoklady toho programu, protože od těch předpokladů se pak odvíjí to, o čem budu vykládat, o tom zatěžování, jaký jsou problémy s analýzou a tak dále. Takže pojďme velmi krátce na to, co to je IDEA Statica DTL. Takže je to program, v kterým je zakomponovaná metoda CSFM, to znamená česky bychom přeložili metoda komponentních, kompatibilních tlakových polí. Primárně ta aplikace byla vyvinutá na řešení oblasti discontinuit, to znamená tady už náš klasický obrázek s D oblastmi, to znamená oblastmi, kde neplatí Bernoulli-Navierova hypotéza o rovinnosti průřezu po přetvoření, takže nelze použít klasické posudky pro řezy u prutových konstrukcí, ale je potřeba postupovat jinak. Takže typický D oblasti, rámové rohy, otvory v konstrukcích, náhlá změna průřezu, soustředěné zatížení a tak dále. Nicméně ta metoda CSFM je velmi obecná, takže lze ji použít na řešení celých dílců. Zde je příklad střešního předpjatého prefabrikovaného vazníku nebo monolitických stěn, stěnových nosníků z otvory a tak dále. Teďka udělám takové shrnutí těch základních předpokladů. Dejme tomu, že mám za úkol řešit takovýhle vysoký vazník s uložením na ozub a kde blízko toho ozubu je ještě otvor ve stěně toho nosníku. To je taková typická D oblast. Kdybych to řešil ručně, tak velmi pravděpodobně použiju model příhradové analogie, který jsem značil zde vpravo a přibližně tuhle oblast posoudím pomocí teda metody spěry a táhla. Přesně na tuto oblast, na tyhle detaily cílí program DETAIL a metoda CSFM, tak si pojďme zopakovat, jaký jsou ty hlavní předpoklady. To znamená, dejme tomu, že budu řešit jeden, si tady přepnu na pero. Aha, tak bohužel, ale nevadí, tak aspoň mám ukazovátko. Takže dejme tomu, že budu řešit napjatost v jednom bodě tady této konstrukce. Pokud budu počítat pružně, tak dostanu známý obrazec napětí pro rovinou napjatost, mám tam příčné tlaky sigma x, svislé tlaky sigma z a smyková napětí tau x y z. Z těchto napětí jsou snadno schopen spočítat takzvané hlavní napětí. V tomto případě potom budu mít hlavní tlaková napětí
sigma 2 a příčná tahová napětí sigma 1. Směr těchto hlavních napětí udává potom úhel teta. A dejme tomu, a zde už teda nastupují hlavní předpoklady metody CSFM, což je standardní betonářský konzervativní předpoklad, že beton v tahu nepůsobí. To znamená, ta příčná tahová napětí sigma 1 beton není schopen přenést, kolmo na jejich směr se vytvoří trhliny a napětí sigma 1 jsou rovný nule. Napětí, hlavní tlaková napětí sigma 2 samozřejmě beton v tlaku přenese. Ale aby se ten námi řešený bod té konstrukce, ten element nerozpadl, tak ty tahová napětí musí něco zachytit. A v tomhle případě je to teda betonářská výstuž, která je součástí toho výpočtového modelu a zachycuje veškerá tahová napětí v každém takto analyzovaném bodu. To znamená, to, co vidíte vlevo, je obrázek vlastně toho tlakového pole, kdy tam mám tlaky sigma C2 pod nějakým úhlem, příčné tahy jsou nulové, vzniká tam rozetřená trhlina, kolmo na směr těch příčných tahových přetvoření a veškeré tahy musí přenášet betonářská výstuž. No a pokud tuto analýzu, tak jak je to naznačeno tady v tomto jednom bodě, provedeme spojitě po celé řešené oblasti, v našem případě na konci toho nosníku, tak dostáváme spojité tlakové pole, které je naznačeno na obrázku vpravo. Přičemž barevně červeně jsou naznačeny intenzity těch tlaků sigma 2, ty černé šipky naznačují směry těch hlavních tlakových napětí a modrou jsou naznačeny intenzity namáhání betonářské výstuže, která je součástí toho výpočtového modelu. Samozřejmě, když já jsem řekl, že tady tu analýzu provedeme spojitě po celé konstrukci, tak ono je to složitější, protože se jedná o nelineární problém, pracovní diagram betonu je v tlaku parabolicko-rektangulární, v tahu se neuvažuje, už jsem několikrát říkal, ale ten princip pro to základní pochopení, jak vlastně ta metoda funguje, tak tohle je podle mě nejdůležitější si uvědomit. Kdybyste chtěli se ponořit trochu hlouběji, ale stále si myslím poměrně přístupně sepsáno, to máme v článku vysvětlení CSFM, který najdete na našich stránkách v support centru. Tak, a teďka už se blížíme k prvnímu příkladu, který teda budeme modelovat a tenhle příklad vlastně během toho modelování já budu ukazovat nějaké novinky v tom uživatelském rozhraní, jak se v tom programu lépe pohybovat a pak se dostaneme i k problematice zatěžování toho výpočtového modelu. Jedná se teda o velmi jednoduchou konstrukci, je to vlastně základová patka pod nějakou stěnou, ta patka je poměrně masivní, my to budeme modelovat uložený na zemině s třmínkovou výstuží, s ohybovou výstuží. Není tak ani důležitý ten zvolený příklad, ale hlavně to, co na tom, to, že na tomto příkladu se toho dá hodně v té aplikaci ukázat. Takže nechci tvrdit, že tato konstrukce je nutně se musí řešit jedině 2D detailem, ale je to opravdu o tom, aby se na tom dalo ukázat to, co chci ukázat. Takže co se týče zatěžování, v prvním kroku si tady v tomto místě, kde je ta stěna odříznutá, tak si zadáme takovýhle průběh namáhání, který v podstatě způsobuje pouze tlaky v té spáře a pak se posuneme k složitějším případům namáhání, kdy vlastně tam mám dominantní ohybový moment, který způsobuje tahy v betonu a potrhání toho betonu. Tak, takže já se teďka přepnu už do aplikace a
Začneme s modelováním. Ještě chvíličku strpení, prosím, já si to tady nachystám všechno. Tak, takže začneme úplně od nuly. Mohl bych vlastně ukázat to, kam teda směřujeme. Cílem je vymodelovat si takovouhle základovou patku se stěnou nad tím, zatížit, podepřít a ukázat si pár modelovacích triků a typů. Takže, jak jsem říkal, založíme si úplně nový projekt, takže zvolím typ modelu 2D a obecnou vlastně bez jakéhokoliv šablony. Nechám betonce 25-30, betonářskou výstuž, základní krytí zvolím 40 mm. Tak, první krok, vložím stěnu té patky. Vložil jsem mě tam obdélník, což mě nevyhovuje, a budu chtít vložit ten tvar té základové patky. Tady mám dvě možnosti, buď to bych mohl provést import přes DXF, což je samozřejmě možná v tomto případě nejefektivnější, ale já bych vám tady chtěl ukázat práci s importem pomocí tabulek, což je obecná funkcionalita, která funguje jak při importu výstuže složitější tvarované betonářské, tak třeba předpínací výstuže. Takže já jsem se tady z obdélník přepl na polygon, dám upravit tvar a musíme vyplnit tady tu tabulku. Já jsem si souřadnice toho našeho základu nachystal v Excelu a jsou dva způsoby, jak s tou tabulkou pracovat. První způsob je, že mám tady i ty číslování těch řádků a vyberu teda tři sloupce, číslování řádků, sloupec X a sloupec Z a kliknu zde na tu jedničku a dám Ctrl V. Ta geometrie se mě načte a všechno je v pořádku. Já to teďka smažu a ukážu druhý způsob práce s tou tabulkou. Přepnu se znovu na polygon, upravit tvar, protože pokud já bych nechtěl bych pracovat tady s tím číslováním těch řádků, ale čistě jenom s těma sloupcama těch souřadnic, tak můžu taky, takže vyberu si X a Z, Ctrl C, půjdu do detailu, tabulka, tady kliknu do té první buňky, teď musím dát Escape, abych needitoval tu jednu jedinou buňku, ale přepisoval celou tabulku, dám Ctrl V, upraví se počet řádků, dám OK a mám tu základní geometrii té patky hotovou. Takže další krok je, vložíme si tam ten pahýl toho odříznutého sloupu, takže zase stěnový prvek, vrátím se na obdélník, budu mít šířka 0,5, výška 0,5, tloušťku zatím upravovat nebudu, zorientuju to tak, že budu se chytat k bodu 7 na té stěně 1 a bod vložení z té stěny 2 bude 5. To znamená, srovnám bod 5 a 7 tak, aby to lícovalo. Ty stěny se automaticky spojí potom. Tak, takže já uložím pro jistotu. A další krok bude výstužování. Nebo vlastně, omlouvám se, tady nastupuje první typ a trik. Vy vidíte, že teďka nemám správně nastavenou tu tloušťku těch dvou stěnových prvků. Říkali jsme, že šířka té patky nebo toho pasu bude 2 metry. A tady s výhodou můžu použít funkci Multiselect, kdy to poměrně nedávno přidáno do aplikace, kdy nemusím editovat každý prvek zvlášť, ale můžu
pomocí shiftu vybrat všechny prvky zaraz a upravím jim tloušťku na 2. Tady ta funkce multiselect funguje přes shift, ale i přes kontrol na nesourodé výběry a zvlášť potom při editování výstuže, průměru výstuže, koncových úprav a tak dále. Je to velmi, to ulehčuje práci, jak říkám, bylo to přidáno do aplikace poměrně nedávno. Takže máme zeditováno a jdeme výstužovat. Pro výstuž já jsem si nachystal takhle schéma výstuže v DXF, který budu importovat. Budu importovat tu základní výstuž, ty třmínky a vnitřní vodorovnou výstuž pak doděláme ručně. Tady bych upozornil, že při importu té výstuže z DXF mám dvě možnosti. Buď to já importuju čistý polygon bez jakéhokoliv zaoblení a ta zaoblení pak zadávám v aplikaci, anebo můžu mít ten to zaoblení nastavené přímo v tom DVG, respektive DXF, a program to převezme. Potom pro výslednou analýzu výsledky budou stejné. Tady jde v podstatě jenom o to, že když si to udělám dopředu, tak pak už to nemůžu ovlivnit. Zatímco když to udělám jenom čistý polygon z vrcholí, tak tam si ty poloměry můžu nastavovat ještě uvnitř detailu. Tloušťku poličár pro ty jednotlivé výstužné vložky mám v AutoCADu nastavenu a ta tloušťka těch jednotlivých poličár se mně přebírá jako profil té výstuže. Takže pokud tady mám 0,02, tak se mě to přebere jako 20 betonářská výstuž. Takže pojďme zpět a já dám DXF import, skupina vložek, výstuž. Vyberu si tuto výstuž, tady ten ohyb a ty výpichy do té stěny. Dám vybrat a OK. Tak, teďka vidím teda, že nemám ještě nastavený počty těch želez, tak to postupně budeme editovat. Takže tady ty ohyby, těch potřebuju 7, potřebuju tady odkliknu, vlastně to můžu udělat pro, využiju tady ten multiselect, kromě té první vložky, takže využiju tady ten multiselect, odkliknu manuální zadávání toho poloměru a vidíte, že poloměr toho zaoblení se mě teďka generuje automaticky podle nastavení zde v aplikaci a v souladu s normou. Takže teďka jsme nastavili ty poloměry, další krok musíme nastavit ty počty těch vložek. Takže udělali jsme tady ty ohyby, teďka ta horní výstuž, to budou 12, ano, to jsme převzali z toho DXF, bude jich 14, jedna vrstva, OK. Spodní zase jich bude 14. Tak, a teďka vám ukážu další tip, jak pracovat s tou aplikací, protože je vidět, že už se to stává, ta změť těch čár té výstuže nepřehledná. Takže já mám možnost si v předvolbách barvy, aktuální výběr, si změnit barvu toho aktuálního výběru, aby to pro mě bylo čitelnější. Takže pokud já teďka vyberu nějakou výstuž, tak ji vidím modře, což tu situaci trochu zpřehledňuje. A ještě možná efektivnější je, že já můžu tady nahoře v liště vypnout přes tu ikonu výstuž a potom se mě zobrazuje jenom vždy ta konkrétní modelovaná, nastavovaná položka. Takže já třeba tady ty poslední dvě položky ještě nemám nastavený, má jich tam být 14, výstuž, mám tam 14 těch
těch výpichů do té monolitické stěny. Takže takhle máme nastavenou tu základní výstuž. Další krok bude tady ta nějaká vnitřní vodorovná výstuž toho základu. Tu si uděláme ručně pomocí modeláře v detailu, takže dám sestava výstuže, skupina vložek, budu umisťovat, využiju možnost umístit výstuž, definovat ji pomocí dvou bodů. První bod, v kterém si budu stahovat, tak je na tom prvku V1, bod 1, koncový bod bude taky na té stěně V1 a bude to bod 2. Tak a teďka zadám tu polohu těch koncových bodů, takže x bude 0,04 v podstatě okrytí, z bude 0,2. Tady bude x minus 0,4, 0,04 a z 0,2. Tak, nastavím koncovou úpravu výstuže, aby měla rovné háky. Nastavím, teďka to schválně pootočím, vypnu tu zbývající výstuž. Nastavím, že chci těch vložek jenom 7, 3 vrstvy a po 200. To souhlasí. Tak, takže tím máme tu střední vrstvu výstuže. Další budou třmínky toho základu a třmínky toho pahýlu té stěny. Takže skupina vložek. A teďka, když se teda dostáváme k třmínkům, tak je nutno zopakovat modelování třmínku z videa statika detail. Pokud používáte detail s těmi prutovými prvky, to znamená, že jsou to 2D prvky, které mají zadaný příčný řez, a tak tam videa statika, teda detail, pracuje s třmínky, dvojstřížný, čtyřstřížný a tak dále, vykresluje je takto graficky. Pokud pracujete se stěnovými prvkama a chcete modelovat třmínek, tak se používá varianta, že se zadává svislé železo a na začátku a na konci toho třmínku se zadává dokonalé kotvení. Jinými slovy, uzavřený třmínek dle normy se v tom ohybu, v tom rohu považuje za dokonale zakotvený, takže pokud já na to svislé železo dám nahoře a dole to dokonalé kotvení, tak takhle můžu ten třmínek v té variantě stěna modelovat. V té variantě detailu, kdy tam mám ten nosník, tak vy graficky dostanete tady tu informaci, která vypadá líp, ale ve finále ten výpočtový model a model toho té výstuže je úplně stejný, jako vidíme tady vpravo. Takže zpátky do našeho modelu a zadáme ty třmínky, takže bude tentokrát použiju modelování na hraně, zadám si rovnou tu koncovou úpravu s dokonalým kotvením, hranu použiju 6, počet vložek ve vrstvě bude 7, počet vrstev 6, vzdálenost mezi třmínky bude 250, třmínky budou 12 a ještě použiju s výhodou funkce, že ten program automaticky ořezává výstuž, která přečnívá tu modelovanou betonovou oblast. To znamená, já tady ty třmínky zadám trochu delší. Tak a oni se mě potom automaticky oříznou.
A ještě jsem zapomněl nastavit tady k krytí toho prvního třmínku na 290 mm. Takže teďka, když se podívám, tak mám takhle ty svislé větve těch třmínků. Jakmile se přepnu do jiné výstuže a dám zobrazit veškerou výstuž, tak je vidět, že došlo teda k automatickému oříznutí těch třmínků nahoře a mám tam ten symbol toho dokonalého kotvení. Tak tyto třmínky teda tuto vrstu skopíruju, jenom změním, že bude zadána na hranu 2 a prodloužení musí být na opačnou stranu a mám zadané třmínky i v té pravé části toho základu a poslední výstuž, kterou budu zadávat, tak budou třmínky té stěny. To znamená, to budou třmínky na prvku Wall 2, tady na tom pahýlu. Zadám je vzhledem k... Tak ještě se přepnu do 2D zobrazení. Zadám je dvěma body. Tak. Počet vrstev bude 4 a vzdálenost minus 150. Tak. A ještě počáteční polohu toho prvního třmínku musím upravit. Tak. Tak, takže máme vymodelovanou kompletně výstuž. Znovu ještě upozorním, pokud já třeba bych chtěl měnit průměry výstuže, tak můžu takhle udělat nesouvislý select těch výstuží a přepsat všechny výstuže a jejich třeba například i kotvení a tak dále můžu editovat současně. Tak změnu barvy zobrazení vybraného prutu už jsme si ukazovali. A vrhneme se tedy na zatížení. Jak jsem říkal, nejdřív si ukážeme tady tu variantu s tím čistě tlakovým zatížením v té spáře. Takže já si vytvořím dva zatěžovací stavy. První bude stálé zatížení, druhý bude proměnné zatížení. Rovnou si vytvořím i kombinaci z těchto dvou zatěžovacích stavů. Tak a teďka si pojďme zadat jednotlivé zatěžovací impulzy. Takže ve stálých zatížení si první zatěžovací impuls bude... Aha, tady mám chybu, tady má být stále. Q je proměnné, takže stále. Takže první bude vlastní tíha, generovaná ze všech těch stěnových prvků. Další impuls bude liniové zatížení, simulující normálovou sílu na tady této hraně.
To znamená, zadám na hranu 2, prvek 2, hranu 3 a zadám tady minus 2000 kN. To znamená, je to nějaká normálová síla působící v tom řezu, přepočítaná na to liniové zatížení. Takže další krok je teda proměnné zatížení. A to bude mít teda lichoběžníkový tvar, respektive částečně tam bude tlak a tah. Takže zadám tady 1600 a minus 5600. Takže tady mám částečně zadaný tah v tomto zatěžovacím stavu. Nicméně v té celkové kombinaci platí, že ten řez je celý tlačený. Tak teďka můžu teda, měl bych mít všechno nastaveno, kromě podpor, takže ještě podpory, takže položka modelu. Tu stěnu V1, tu patku budeme podepírat liniovou podporou. A zde teda několik poznámek. My se snažíme modelovat interakci se zeminou, víceméně se jedná vlastně o Winklerovou podloží. Teďka, když já zadám tu liniovou podporu, tak je zadána v podstatě jako dokonale tuhá. Pokud chci zadat svoji vlastní tuhost, například pro nějaký štěrkový podloží odečteno z tabulek, tak tady musím dát tuhost 100 MN na 100 MN na metr čtvereční. Pokud bych nechal teďka ten model tak, jak je zadaný, to znamená, že tady mám podporu ve směru X jako dokonale tuhou a chci tam podporu ve směru X, protože když bych tady zadával posouvající sílu, tak pokud tam nebudu mít podporu, tak ten model v podstatě bude singulární, někam mě odplave. Tak pokud tam zadám tu dokonale tuhou podporu, tak by ten model někam prostě odplaval. Takže mám dvě možnosti. Buď to zadám někde lokalizovaně tuhou podporu, anebo zadám měkkou podporu liniovou. Kdybych ho nechal dokonale tuhou, tak v podstatě ten základ se mě slepí s tím podložím, nebude se vůbec vodorovně protahovat a tady v té podélné výstuže budou téměř nulový napětí. Takže já musím uvolnit tady tu podporu ve směru X, musím tam zadat nějakou malou tuhost, její hodnotu nejlépe asi určit iteračně, protože to musí být hodnota, která mě zajistí, že ten základ přenese to zatížení s rozumnou vodorovnou deformací, ale zároveň to musí být dostatečně malá hodnota, aby mě neovlivňovala napětí ve výstuží tady v té podélné výstuží. Asi nejde říct univerzální číslo, který tam zadat. Myslím si, že stačí jedna, dvě iterace, aby si člověk zkusil, jaká je ta hodnota, aby už tou tuhostí ta hlavní betonářská výstuž nebyla ovlivněna. Takže teď už můžeme pustit výpočet. Tady bych vám doporučil v momentě, kdy já ladím ten výpočtový model, to znamená, že ještě nevím, jestli mě počítá dimenziu tu výstuž, ladím podepření, tak se vyplatí, abych to zrychlil, ten výpočet, pracovat tady s tou velikostí sítě. To znamená, že si tady standardně je tady jednička, můžu si tam dát 1,3, 1,5, abych ten výpočet zrychlil. Já tam nechám 1,3 a pustím výpočet. Tak. Výpočet proběhl, je vidět, že jsme přenesli 100% zatížení a první, co teda zkontroluju, tak je deformace toho výpočtového modelu. Tady se zdá, že nikde nic neustřeluje, že deformace je v pořádku. Další krok, kontrola reakcí, napětí základové spáře, OK, dává smysl, to
podélný napětí v té základové spáře taky dává smysl. A dále se podíváme na pevnost betonu, taky dává smysl, a ve výstuží Sigma S je vidět, že tady mám poměrně velký hodnoty těch tahových napětí v té výstuží nad tou základovou spárou. Takže zřejmě jsem tu vodorovnou tuhost z toho podepření zvolil správně. Správně bych ještě měl provést třeba jednu, dvě iterace, zkusit si s tou vodorovnou tuhostí pohrát, abych měl jistotu, že přece jenom tam nemám nějakou velkou tuhost. Ještě poslední poznámka, tady ty šipky znamenají, že v té podpoře zde mám zatrhnuto, že ta podpora se chová jako kontaktní, to znamená přenáší pouze tlaková namáhání. Tak, takže řekněme, že tady tu úlohu máme hotovou a půjdeme na ty složitější případy toho namáhání tady v tom řezu té konstrukce. Ještě jsem zapomněl poslední tip, vám říct, jak zrychlit analýzu, zvlášť u notebooků v dnešní době oni mají tendenci se přepínat do úsporného režimu, takže v momentě, kdy pracuju s aplikací Detail a potřebuju mít k dispozici veškerý výkon procesoru a tak dále, tak je dobrý nastavit tady ten power mode na best performance nebo největší výkon. Dovede to zrychlit tu analýzu a práci s tou aplikací až dvojnásobně. Tak, takže teďka jsme ukončili část webináře, kdy jsem modeloval, teďka už to bude spíš jenom o takovém vykládání, takže už to bude mnohem rychlejší. Zde teda já mám zadaný ten druhý případ toho zatížení, kdy z té stěny mě tam jde velký hýbivý moment, který způsobuje tahový napětí v tom betonu. Pustím výpočet a podíváme se, co se bude dít. Tak, teďka je vidět, že jsem přenesl 100% stálého zatížení, z proměnného zatížení jsem přenesl jenom 43%, to znamená, že v tom modelu je nějaký problém. Tady v těchto případech, kdy dochází nějakou problémem s analýzou nebo s divergencí výpočtu, tak první volba vždycky kontroly je kontrola deformace. Takže tady u té deformace vidím, že se mě tady děje něco špatně. Tady jeden ten roh toho sloupu mě tady ustřeluje a tady se mě jeden ten roh toho sloupu vytahuje. Kdybych se podíval na poměrná tahová přetvoření, tak vidím, že tady mám velký hodnoty tahových přetvoření. Tak a teďka se teda dostávám k druhé části, nebo vlastně už závěrečné části toho webináře. Tu úlohu si zjednoduším. Zjednoduším to jenom na takovýhle jednoduchý sloup a rozebereme se, proč to teda nedopočítalo, co se tam děje, jak to opravit a jaké jsou možnosti toho zatěžování. Takže dejme tomu, že máme takovýhle zadání, sloup, který budeme modelovat tím stěnovým prvkem, ten sloup je nějak vystužený a v prvním kroku si rozebereme konstantní zatěžení toho sloupu, který vyvozuje přibližně lineární napětí čistě na betonovém průřezu 10 MPa. Tak, takže já už to tady mám nachystaný a mám to tak. Tak, takže vidíte, že tady mám to rovnoměrné zatížení. Spočítám. Zase přenesl jsem pouze 26% zatížení, takže jak jsem říkal, nejsnažší způsob, jak tu chybu v modelu hledat, je podívat se na deformaci. Vidím, že mě tady ty rohy toho výpočtového modelu jakýmsi způsobem ustřelují a vytahují se. Proč? Proč se to děje? Souvisí to vlastně s tím prazákladem toho detailu, který jsem říkal na začátku. A to znamená, že ten beton v tahu nemá žádnou beton v tahu nemá únosnost nebo má jenom velmi mizivou tuhost. To znamená, pokud já zatěžuju tady tu hranu toho
té krycí vrstvy až na kraj, tak tady ten beton v téhle části není schopen to zatížení přenést dál do té konstrukce a dochází tam k tomu ustřelování těch rohů. To je obecně jeden z nejčastějších problémů s tou analýzou, proč ona diverguje, jak to řešit. Tak nejjednodušší způsob řešení je, že já z toho tu krycí vrstvu vypustím. To jsem si tady nachystal, já jsem to zatížení dal jenom vlastně na tu vystuženou část toho detailu, odpovídajícím způsobem jsem navýšil tu hodnotu toho zatížení a omlouvám se a teďka provedu výpočet, podíváme se, jestli to pomohlo. Tak vidím, že teď už jsem přenesl 100% zatížení. Když se podívám na deformaci, tak nevidím, že by se tam dělala nějaká neplecha. Když se podívám na napětí sigma C, tak vidím, že tady v betonu mám zhruba minus 9 megapaskalů, což je nějak v korelaci s těma 10 megapaskalama, když vemu v úvahu, že tam je poměrně velké množství betonářské výstuže, takže takhle se ten problém dá řešit. Teďka pojďme tu úlohu ještě zesložitit, kdy teda si řekneme, že nebudeme řešit rovnoměrný zatížení, ale budeme řešit zatížení s ohybovým momentem, který mě způsobuje tady v té spáře tahový namáhání. Tak, to znamená, to je tento způsob zatížení, provedu výpočet. A stane se mně vlastně to samo, čím jsem končil ten příklad s tou základovou patkou. Přenesl jsem jenom 12,4% zatížení. Když se podívám na deformaci, tak se tady dějou dvě věci. Ustřeluje mě ten roh, to už jsme si vysvětlili, to je ten problém té krycí vrstvy, a pak se mě tady vytahuje ten beton na té hraně. A ten důvod zase souvisí s tím prazákladem toho modelu v detailu, protože to zatížení se mě zadává na hranu toho betonu, ale ten beton nemá tahovou pevnost, má minimální tuhost ve směru tahového namáhání, takže ten beton to tam nemá jak přenést. Je vidět, že tady zabrala ta betonářská výstuž, ta část toho přenesla, ale zatížení zadané tady na tu hranu se vlastně, jako by se dalo říct, vytahuje z toho modelu. Jsou tady velký ty tahové přetvoření toho betonu. Velký tahový přetvoření, nulový tahový napětí, protože ten beton tam má fakt zanedbatelnou tuhost a platí to, co jsem říkal, že beton v tahu se neuvažuje. Takže jak opravit tady tuto situaci? Tak těch možností je několik. První možnost je tu rozložit si to zatížení na dvě složky. Na tlakovou složku v tlačené části v tom průřezu a na tahovou složku, kterou zadáme přímo na tu taženou výstuž. Takže já musím tady to zatížení nějakým způsobem rozpočítat. Protože jsem byl jiný to dělat ručně, tak jsem k tomu použil aplikaci RCS, která v kartě odezva daný zatížení mě vypíše polohu těžiště tlačené oblasti a tlakovou sílu v tlačené oblasti a tahovou sílu v tažené výstuži. Když znám těžiště, vím, že tu krycí vrstvu chci vypustit, znám těžiště, znám šířku té tlačené oblasti, dopočítám si z té síly normálový napětí v tom betonu, potažmo po tom zatížení, který tady musím aplikovat, a normálovou sílu zadám přímo na tu výstuž. Jak zadám sílu na tu výstuž? K tomu použiju ten speciální prvek, anglický patch load, v češtině to překládáme jako plošné zatížení, což je speciální roznášecí prvek, který bodové zatížení roznáší do svého okolí, pokud ho zadám bez vazbu na výstuž, tak ta síla se v tomto poloměru rozloží na beton a z betonu pak směřuje do betonářské výstuže. Pokud tady ten prvek propojím s betonářskou výstuží, tak ta síla bodová aplikovaná tady na ten roznášecí prvek
jde rovnou do té betonářské výstuže. Takže to já využiju tady. Já si tady ten prvek toho plošního zatížení zadám přímo zde a zadám normálovou sílu, která bude tahat tu výstuž. Tak, já to nebudu modelovat tady online, abych nestrácel čas, takže vám to ukážu vlastně už zadáno. Já mám tady mám zadaný ten prvek, pro který se teda zadává položka modelu prvky pro přenos zatížení, plošné zatížení. Tento prvek, ten jeho akční rádius je 50 mm, to znamená v tomto rádiu se bude chytat na tu výstuž, přičemž této výstuži jsem tady zaškrtl propojit automaticky. Nedával jsem to u všech, dal jsem to tady u této, když to zaškrtnu, tak říkám, že tady ta výstuž se má automaticky propojit se všema těma prvkama pro plošní zatížení, které jsou v dosahu, které jsou tady v tom obdélníku, tady v tom kruhu. To znamená, já mám pak tom tady zadanou tu tlakové zatížení z toho tlačeného betonu zjištěný v tom RCSku. Ono je to špatně vidět, tady mám tu taženou výstuž z toho RCSka. Výsledky mám k dispozici, takže když se podívám na výsledky, tak vidím, že tady na prvních dvou prvcích se mě tady vnáší ta tahová výstuž do té tažené výstuže v betonu. Tady je nějaká roznášecí oblast, protože tam samozřejmě to zatížení vnáším zjednodušeně tím obdélníkovým tvarem, ale za nějakou dobu, kdy se mě to roznese, tak už mám hezky roznesený a správně uvažovaný to zatížení, teda to napětí. Ještě pro úplnost jenom dodám, že samozřejmě tam můžu zadat i posouvající sílu. Opět platí tu posouvající sílu nezadávat až na kraji, protože tady k posouvající síla, já ji schválně tady k zvýrazním. Jo, kdybych ji zadal zase tady na tu krycí vrstvu, tak se mi to tam zase vytrhne a budu mít problémy s tou konvergencí. Tak, takže tohle byla možnost, jak ten problém s tím zadáváním toho zatížení v tom řezu. První možnost, jak ten problém vyřešit, když potřebuju někde, kde jsem něco odřízl, tak jak zadat tu vnitřní sílu, většinou teda z toho prutu. Další možnost si ukážeme teda přímo v aplikaci. A ta je možná ještě jednodušší a hlavně dá se použít i na stěny. A je to o tom, že já zadám to zatížení trošku dovnitř, do masa toho modelovaného prvku. Tady, jak vidíte, že ta linie je zhruba 15 cm od hrany toho betonu. A tady ta podélná výstuž má zadaný typ dokonalé kotvení. To znamená, že tady to tahové zatížení, které směřuje vzhůru, tak se tady vytvoří takový, řekněme, malý tlakový diagonály, který se přenesou do toho dokonalého kotvení, což si můžeme představit, jako kdyby tam byla nějaká navařená ocelová deska. A takhle já jsem schopen bez nějakých problémů přenést i to tahové namáhání do toho prvku, který jsem při zadání zde na tu hranu nebyl schopen přenést. Protože tam dochází, prostě zase je to nějaká roznášecí oblast, dochází tam nějakým koncentracím, tak je tady udělaná ještě jedna úprava, kdy jsem tady zhustil počet šmínků a dal jsem je až na hranu betonu. Výsledky opět mám, takže se podíváme nejdříve na deformace. Vidím, že se tam neděje nic, co by nás mělo překvapit. Sigma C zase tady samozřejmě mimo tady nějakou tu roznášecí oblast už dostávám výsledky, které sedí s tím, mají postupy, co jsem ukazoval předtím, zase napětí na výstuží. Tady je vidět, že právě od toho
bodu toho dokonalého kotvení už tam mám od začátku nějaký napětí a zbytek se tady nazbírá postupně soudržností mezi ocelí a betonem. Tak, takže tohle je takový vlastně možná nejjednodušší způsob, jak tady ty problémy s vnášením toho zatížení řešit. Důležité je říct, že tahle metoda je obecná a můžeme ji použít, když budu modelovat třeba stěnu, nějaký stěnový nosník, který někde vyříznu z konstrukce a v tom řezu to zatížení samozřejmě nebude konstantní nebo nebude lineární, ale bude po částech lineární. Takže můžu tady na té hraně dát těm výstužím to dokonalé kotvení a po částech lineárně tam zadat kousek do toho masa to zatížení a takhle zatěžovat i výseky stěnových modelů z nějakého globálního výpočtového modelu. Ještě poslední poznámka, když mluvím o tom, jak zatěžovat odříznutý konce, tak samozřejmě nemůžu vynechat ten typ nosník v detailu, kdy to za nás ten program dělá sám. To znamená, já tam mám tu 2D oblast s průřezem, zadávám vnitřní síly v jednom bodě zatížení a z toho program dopočte ty koncové síly a zatíží to sám. A tady je právě ta roznášecí San Venantova oblast, kterou my nevyhodnocujeme, takže vlastně něco podobného, co jsme se snažili v tom posledním způsobu zadávání. Poslední můj slide. Co teda, kdybych to měl nějak shrnout, co teda dělat, když model nepřenese zatížení? Nevidím tady, že bylo přeneseno 100% zatížení. Já jsem spoustu těch důvodů ukazoval už během toho webináře. Je těžké to shrnout a dát nějaké univerzální odpovědi, ale v podstatě jsou dvě možnosti. Jedna možnost je, že prostě ten detail je přetížený, prostě že tam je malá třída betonu, málo výstuže a všechno je namodelované v pořádku, takže je potřeba ten detail předělat při výstuži zvětšit třídu betonu, anebo může být teda nějaká chyba. A z těch nejčastějších, co jsme si ukazovali, tak je špatný podepření. To u tady toho našeho příkladu třeba by mohlo být, že jsem zapomněl zadat zde dole pokračující výstuž. Dal jsem tam jenom ukončenou, takže ta výstuž není chycená do podpory a tady ta tažená výstuž potom není podepřená. Aby se ty tahy přenesly, tak tady musím mít tu volbu pokračující výstuž. Tohle je z mých zkušeností z kontaktu s uživateli častý problém, takže nejčastější chyba špatný podepření, zatížení na okraji, to už bych se opakoval, to jsem rozebral podrobně. Další častý problém bývá koncentrované zatížení. Je prostě potřeba ty zatížení rozkládat na nějaký delší linie a mít na paměti pořád, že teda ten beton v tahu tam není a obecně většinu těch problémů jsme schopni vyřešit s tím, když budeme kontrolovat ten průběh té deformace po výpočtu, to nám velmi často napoví, kde je problém. Tak, takže teďka bych předal slovo Martinovi. Tak Pavle, já ti velice děkuji za tuto výživnou ukázku, jak modelovat, jak zatěžovat. Věřím, že spoustě z nás to ušetří drahocenný čas při navrhování, kdy nebudeme vidět, co jak, proč vychází nebo nevychází, tak věřím, že tento webinář na některé případy, když si nebudete vidět rady, vám odpoví a bude vám ku pomoci. Tak, já si tady vezmu prezentra. Pavle, prosím tě, vidíš to, co vidím já? Děkuji. Takže vypadá to, že to funguje. Takže vlastně tu první část, tu stěžení část dnešního webináře, tak Pavel ukazoval na vlastně aplikaci Idea Statika Detail, která funguje na principu CSFM metody a tato metoda aktuálně, ta předváděná, ukazovaná, dokáže řešit rovinné úlohy. To znamená, že vše, co si dokážete vy jako inženýři
jako aplikovat, zjednodušit do rovinné úlohy, tak vám spočítáme, posoudíme. Svět ale není tak jednoduchý, svět není jen placka, svět je 3D, když přidáme čas dokonce 4D, tak mnoho úloh jako do roviny zjednodušit nejde a z toho důvodu my zde v IDE statice tuto metodu CSFM rozvíjíme i do toho třetího, do toho třetího rozměru, takže vyvíjíme metodu 3D CSFM. Aktuálně, co pro vás připravujeme a brzy budeme mít i zverifikované, tak je kotvení typicky ocelových konstrukcí do betonového bloku. Takovým příkladem, kdo z vás někde navrhl ocelový konstrukci nebo byl ocelářem požádán o navržení nějakých kotevních tyčí do betonového bloku, tak možná jste se setkali typu, že většina z vás na nevyhovující posudek vytržení betonového kužele při velkých tahových silách. Nebo pokud máte ty tyče blízko okraje. Člověk si řekne, ano, pokud uvažuji prostý beton, tak bych tomu věřil, že se to vytrhne, jenže ta patka, ten beton nebo jiná konstrukce, může to být panel, je ve skutečnosti vystužený. Jak toto uvážit? Eurocode nějaké odpovědi dává, ale jen omezeně a ten návrh, kdybyste aplikovali, tak u něj strávíte velmi dlouho času. No a právě my tuto skutečnou výstuž v případě kotvení nyní nebo v brzké době, na konci tohoto roku, již budeme umět ve vašich výpočtech zohlednit. Takže pokud máte tisíce a tisíce kilonewtonů ve vašich tahových kotvách, vychází vám patka 5 na 5 metrů, nezoufejte, brzy budeme mít odpověď, jak takovouto patku vystužit, aby vám nedošlo k porušení. Takže abych to shrnul, ta nějaké porovnání mezi tím, co máme a co bude. Takže aktuálně ta IDEA statika detail pro 2D, pro rovinné úlohy je plně verifikovaný a validovaná aplikace. Můžeme říct, že je to dospělá aplikace, kterou už nyní, už delší dobu lze používat na vaše skutečné projekty. Umíme v této aplikaci uvážit jak železobeton, tak i beton předpjatý a posoudíme vám je na oba mezní stavy, jak na mezní stav únosnosti, tak na mezní stav použitelnosti. No a při složitějších, u složitějších, u složitější geometrii, tak s výhodou si můžete nahrát vlastně tvar a výstuž z DXF, které můžete mít už dopředu připravené, jak Pavel ukazoval. No a co se týče toho, těch 3D úloh v detailu, tak právě probíhá validace toho, my tady říkáme use case, té úlohy na kotvení, která s pravděpodobností blížící se jistotě vyjde z této bety na konci tohoto roku. A to je vlastně teď aktuálně se soustředíme na vývoj kotvení do patek, ale výhledově chceme tuto úlohu rozšířit i o další. Už nyní si tuto beta verzi můžete vyzkoušet. Ti z vás, kteří si zkoušet budete, tak si dávejte pozor a na to, že opravdu je to pro posouzení železobetonu. Pokud v tom betonu nebudete mít výstuž, tak ty výsledky mohou být zavádějící. Takže, než se s vámi rozloučíme, protože blížíme se také ke konci dnešního webináře, tak zde mám pro vás ještě druhou otázku a ta se právě týká našeho budoucího vývoje. Takže bychom byli rádi, kdybyste nám řekli, co vás třeba trápí, co vám chybí, co byste rádi uměli posuzovat a nyní nemůžete. Takže otázka je taková, pro jakou úlohu vidíte největší užitečnost detailu 3D, to znamená prostoru v budoucnu. Za A je to kotvení, to znamená to, čím se nyní teď zabýváme. Za B druhá možnost jsou základové patky, převázky, kalichy, takže základové konstrukce. Třetí možnost je stěny zatížené mimo rovinu, takže typicky třeba nějaké podzemní stěny. A čtvrtá možnost je obecně atypické trojrozměrné prostorové detaily v betonových konstrukcích. Takže dejte mi prosím chviličku, než tento pól spustím.
Tak už by to mělo běžet, tak vás prosím o vaše otázky, které jsou cenou studnicí vědění, abychom věděli, kam dále se náš vývoj má ubírat. Takže už více než polovina, skoro tři čtvrtiny z vás odpověděla. Ten výsledek úplně není to, co bych, to, co bychom, to, co bych čekal, ale o to důležitější je, že jsme se vás zeptali na to. Takže protože už 80% více vás odpovědělo, tak toto hlasování ukončím a pojďme se teda podívat, jaké jsou výsledky. Výsledky jsou teda takové, že 28% by vás tuto úlohu nebo 3D detail nejraději používali na kotvení, to jsme se asi trefili, 24% na různé základové konstrukce, patky, převázky, kalichy, no a téměř polovina z vás asi nějakým způsobem zápasí se složitějšími detaily v betonových konstrukcích. No, takže ano, tímto směrem se také budeme ubírat, náš vývoj tam směřuje, budeme vás o tom informovat, v jaké fázi vývoje jsme. Takže děkuji vám všem za vaše odpovědi. A máme zde nějaké otázky. Řekněme, jsou to spíše připomínky, takže první připomínka přišla hned z začátku. Jeden z kolegů si chtěl s námi patku modelovat, ale tempo bylo velmi vysoké a asi nějakých několika minutách se ztratil, což bych řekl, že asi tak odpovídá formátu našich webinářů. My ty webináře se snažíme dělat takové, aby byly informativní. Pro ty z vás, kteří by si třeba ten model, který zde Pavel s vámi procházel, tak by si jej chtěli sami vyzkoušet, tak samozřejmě můžete, protože zanedlouho po ukončení tady dnešního našeho sezení bude záznam k dispozici na YouTube a na našich stránkách. Takže to k tomu, co jsme chtěli. Tak říkám, už jsme ten dnes u konce, jen vás všechny poprosím, abyste po webináři vyplnili krátký dotazník, který se týká víceméně užitečnosti té dnešní hodiny, kterou jste s námi strávili. Pokud byste si někdo z vás chtěl vyzkoušet funkcionalitu Ideastatiky, kterou nemáte, zkušební verzi si stáhnete na našich stránkách ideastatika.com/cz. A pro ty z vás, kteří Ideostatiku používáte, s něčím si nevíte rady, tak první takové místo, kam můžete jít a doporučoval bych vám jít, je do centra podpory a vzdělávání na našich stránkách, která se neustále plní články, webináři, příklady a tak dále. A ve velké části případů odpověď na vaši otázku najdete právě zde. No a pokud byste se chtěli a měli čas se vzdělávat hlouběji v používání našich aplikací Connection a Detail, máme pro vás připravený několika dílný kampus na různá témata. Takže kampus si můžete projít, vyzkoušet si různé modely sami vytvořit a na konci na vás může čekat i certifikát o absolvování. Takže já vám děkuji všem za pozornost. Doufám, že tato hodina strávená s námi pro vás byla užitečná, že vám pomůže v budoucím používání našich aplikací a těším se někdy příště osobně nebo na našich dalším webináři. Tak, naschledanou. Nasledanou.